Zdravím, přátelé, vítám vás u dalších problémů s Péťou, kdy vy mi Bůh ví, proč píšete o vašich zcela zbytečných životech a z nějakého záhadného důvodu doufáte, že do nich stvoření, které žije celý život ve sklepě, vnese alespoň trochu světla. Ani já jsem tu větu nechápal, tak po mně nechtějte vysvětlení! Jsem strašný asociál, co mám dělat? Zeptej se ostatních! Jsem bohatý! Ano, jistě! A taky moc, moc prolhaný, že? Proč nedostávám kapesné? Protože už ho dostávají tvoje děti, Karle! Pane na nebi, mohl bys si aspoň jednou zaplatit ty alimenty! Za tohle mě asi creep nepochválí. Nemám kluka! Asi budeš hnusná! Jsem hnusná a klukům se nelíbím. Vidíte? Takhle to má vypadat! Mám velký problém. Žárlím na svoji kamarádku kvůli jejímu klukovi, kterého jsem chtěla já. Co mám dělat? Netřeba vůbec žárlit, protože i kdyby se tvojí kámojdě nepovedlo toho boje ulovit, stejně bys s tebou nebyl, protože, a teď se podrž, jsi hnusná! Mám takový problém. Mám pravděpodobně deprese. Neuměl by si mi pomoct? No ovšem, vždyť mi tady neděláme nic jiného, než že si navzájem zvyšujeme sebevědomí, ty existenční omyle. Mám ten problém, že nikdy ve sprše nemohu nastavit teplotu vody tak, jak mi to vyhovuje. Vždy je buď moc teplá, nebo moc studená. Počkej. Teplá voda? Něco takového existuje? Creepe? Co to je? Ty něco víš o teplé vodě? Jak to vypadá? Jak to smrdí? Jak to chutná? Peťo, co si to zase vymýšlíš za kraviny? Ty jsi se zase koukal na televizi Nova, viď? Vždyť tu nemám ani televizi! Teplá voda je vymyšlená, Tomio Okamura taky, a teď koukej padat zpátky! Jsem holka! Přiznávám, že taková záležitost se může jevit na první pohled jako neřešitelný problém, ale plastická chirurgie dělá úžasné pokroky a lidské tělo se jeví čím dál tím víc spíš jako Play-Doh. Bolí mě v krku! Božínku, už tě dneska někdo politoval! Ty chudáku! Mám problém, rozbil jsem rodičům dveře do ložnice a teď je vidět, co dělají, co mám dělat. Přidej se k ním! Na rodinném hraní na piano přece není nic špatného. Jsem líná dýchat, co mám dělat? Napsáno před 53 minutami. Takže teď už asi nic. Co mám dělat, když se mi líbí nějaký kluk, ale není gay? Napsal člověk s uživatelským jménem Arthur the Guy Boy, ale ve jméně má Adéla the Doctor Ishová. Asi před rokem mi utekla želva, co mám dělat? Vyjdi na ulici a vydej se po jejich stopách. Jestli utekla před rokem, měl bys jí najít za 5 minut. Rozjetou na příjezdové cestě. Rodiče mi nedali nejlepší merch. Vítej v klubu sirotků. Mám 8 sourozenců, co mám dělat? Založte si politickou stranu. To dneska může každý dement, takže můžete i vy. Můj králík furt kadí na koberec, co mám dělat? Vyser se mu do klece. Po večerech olizuju záchodovou mísu. Co s tím? Proti gustu žádný disputát. Chci jít do vody, ale nechci být mokrá. Chci zabít sourozence, ale nechci do vězení. Chci skočit z mostu, ale nechci umřít. Chci se koukat na creepova videa, ale nechci nejlepší meč. Takhle to prostě nefunguje. Proč mi nejde internet? No proč asi? Protože nemá nohy! Ale zkus ho domů nosit v pytlích, třeba to pomůže. Uschnul mi kaktus! Pořiď si dítě! Jaký je smysl života? Jak to mám sakra vědět? Celý život žiju zavřený ve sklepě! Creep mě krmí akorát jednou týdně horninama, když si zrovna vzpomene! Nutí mě odpovídat na vaše dementní problémy! O slunci vím akorát z doslechu a povídám si tu se zdí! Chceš si to vyměnit? Nejsem vtipnej! To si asi ráno nejedl vtipnou kaši, co? Já totiž taky ne. Běží Péťa k táboru, neviděl tam závoru, jede rychlík z Opavy, Péťa běží bez bez hlavy. Aaaa!
jo, to celkem dává smysl. Mám velký problém. Můj kluk mě stalkuje, akorát to dělá docela blbě, protože ho vždycky najdu někde za stromem. A kdo koho teda stalkuje, když za ním lezeš i za strom, kam seš ho zcela evidentně jenom vyčurat? Ahoj Péťo! Zdar! Ráda bych napodobila tohohle smajelíka a nevím jak na to. Pomůžeš mi? Děkuju. Traktůrek Eda, žádný problém. Otoč svou hlavu mírně o 40 stupňů doleva a pak mírným trhnutím... Mysleli jste si, že jsem si zlomil vás, co? To bych ještě musel mít páteř, myslím. Proč jsem tak nádherná? To prosele, nestraším lidi se špetkou sebevědomí! Ve třídě jsme poslouchali tvoje songy a učitelka přiběhla do třídy a sebrala nám reprák. Co máme dělat? Defenestraci! No a to bude do tohohle videa vše. Já vám děkuju, že jste se koukali a... Cože? Jo, sledujte Creepa na Instagramu. Kolikže za to dostanu toho kamení navíc? Sledujte Creepa na Instagramu a... Co je zase tohle? Co to je? Děkuju. Cože to? Pořizujte nejlepší merch. Odkaz v popisku. To bude vše. Mrzněte toho lajkusa. Odběrosa a... A já vám ještě jednou děkuju, že jste se koukali a naschledanou. Creepe, co je to teda ta teplá voda? Řekl jsem ne!